Milovníci hornictví Sdružení v klubu přátel Hornického muzea v Ostravě jednali o své další činnosti na plenární schůzi klubu, která se konala v úterý 7. května v kompresorovně Hornického muzea v ostravském Landek Parku. Na další 3 roky byl zvolen nový předseda Petr Rojíček. Rodan Broskevič, který vedl klub poslední 4,5 roku, nekandidoval kvůli pracovní zaneprázdněnosti. Za práci, kterou pro klub vykonal, mu však patří veliký dík. V době Broskevičova předsednictví klub uskutečnil největší projekt ve svých dějinách, a to revitalizaci naučné stezky na Landeku za 4,5 miliony korun. Vydal 16 knih, zřídil svoje webové stránky, pravidelně vydával hornický stavovský kalendář a hornický zpravodaj, včetně videozpravodaje, a pořádal přednášky, besedy, tematické zájezdy a další akce pro členy i širokou veřejnost. Já myslím, že nadace Landek je velmi důležitým sponzorem vašeho spolku nebo vašeho klubu přátel Hornického muzea a bude i nadále. Významným počinem byl vstup do Sdružení hornických a hutnických spolků České republiky. V jehož rámci členové klubu reprezentují Ostravu, Havířov, Karvinov a Petřvald na různých akcích propagujících hornictví, hornické tradice a zvyky doma i v zahraničí. Pokud jde o poslední rok za jeden z největších úspěchů, považuje nový předseda klubu přátel fakt, že se havířovské pobočce klubu podařilo po 10letém úsilí zřídit v Havířově ve spolupráci s městem stálou hornickou expozici. 80 delegátů projednalo aktualizaci stanov a rozhodli o výměně členských průkazů. Vzali na vědomí ukončení činnosti pobočky Petřvald a schválili vytvoření pobočky Ostrava. Klub, který aktuálně sdružuje bezmála 300 individuálních a 9 kolektivních členů, bude svoji činnost nadále rozvíjet v rámci 3 poboček, havířovské, karvinské a nově vytvořené ostravské. Čestným členstvím za aktivní přístup k přípravě a řízení seminářů a za publikační činnost poctili členové klubu dlouholetého člena klubu Oldřicha Klepka. Za toto vysoké ocenění beru to zároveň jako svůj závazek. Klub přátel Hornického muzea v Ostravě byl založen jako dobrovolné, odborné a zájmové sdružení v roce 1988. Letos tedy oslaví jubileum 25 let své činnosti. A na závěr tradiční občerstvení.